Ve středu 20. dubna proběhlo v zaplněném sále městského kina setkání občanů s vedením města a s architektem Vlachinským, který zde podal informaci o aktuálním stavu projektu Kulturní dům Lanškroun. Architekt Vlachinský na úvod shrnul dosavadní průběh prací na projektu a poté okomentoval promítané situační plány, půdorysy a vizualizace. Oproti listopadové prezentaci objemové studie došlo k některým změnám. Přibylo parkovacích míst, další dvě šatny a mírně se změnily některé dispozice budovy. Po krátké přestávce odpovídal architekt na dotazy občanů. Ty se týkaly řešení vstupu do nové budovy, zásobování, umístění sprch, vytápění, využití zrekonstruované vily či ekonomických aspektů stavby a budoucích provozních nákladů. Architekt Vlachinský uvedl, že předpokládané náklady na stavbu kulturního domu a rekonstrukci vily jsou 157 milionů korun z DPH. Zajímalo nás, co architekta Vlachinského během diskuze nejvíce překvapilo. Překvapivý jev byl nabitý kinosál lidmi z Lanškrouna. Opravdu mě dostalo jako dost, protože za 26 let praxe jsem se s tím nesetkal. Když připočtu ještě dalších 20 let praxe v minulém režimu, tak to je opravdu jako úžasný zájem. A si myslím, že to nakonec probudí ty lidi, kteří mají opravdu o to zájem, o ten dům, a možná nám to dost práci pomůže. No, že to bude opravdu taková interaktivní záležitost, tak jak má být interaktivní ta fasáda, tak jak má být všechno, co se tam děje, má být jako dům pro veškeré umění. Tak jsme si to nějak pracovně nazvali. Teď jsme ve fázi, kdy jsme dostali vlastně architektonický koncept i prostorový koncept domu. No. A myslím si, že už si zatím budeme stát a budeme jako odstraňovat takové jako drobné nesrovnalosti v prostorech, které spolu dostatečně si nepovídají, protože ten dům se skládá z mnoha prostor a teď je potřeba, aby oni mezi sebou začali komunikovat, aby to opravdu prostě bylo, aby to bylo maximálně, aby to byl maximálně krásný dům. O názor na představený projekt jsme požádali městského architekta Přemysla Kokeše. Asi klíčový problém vidím v koncepci, v tom, jakým způsobem se využívá vila. Mám pocit, že to, že jsme chtěli mít opravený kulturák, tak za to stála především ta vila, protože to místo samotné za to nestojí. Ale dneska, když ustřihnu tu vilu, tak vlastně ten kulturák může fungovat úplně samostatně a v té vile se odehrávají funkce, které jsou pro nás, pro občany města, naprosto zbytné. Další věcí, která mě zklamává pořád znovu a znovu, tak je vlastně velikáškost celého toho konceptu, který pan architekt srovnával s operou v Sydney, ale já nemám pocit, že by Lanškroun potřeboval nějaký experiment, ať už divadelní ve formě mnoha různých alternativ uspořádání jeviště, nebo třeba v tom, aby se tady pořádal kongres pro 750 lidí. Mám pocit, že město potřebuje obyčejný funkční sál, obyčejný funkční jeviště, jakákoliv velkolepost, světovost, tak té se dá dosáhnout jedině tím, že to bude úsporné a dobré řešení. Názory občanů na předvedený projekt byly různorodé, ale plný kinosál a množství položených dotazů dokazují, že největší investiční akce města přitahuje pozornost lanškrounské veřejnosti. Vzhledem k tomu, že beseda byla ukončena v 19 hodin, takže část občanů nedostala pro své dotazy prostor a navíc nákresy návrhů neměla veřejnost k dispozici předem, bylo by vhodné využít ochoty architekta Vlachinského v diskuzích s občany pokračovat.